Člověk by měl správně v průměru naspat 8 hodin každou noc. Jak by to ale vypadalo, kdyby o těch 8 hodin spánku přišel a fungoval dalších ne 10, ne 20, ale rovnou 50 hodin. No a přesně to jsem se v další extrémní challenge rozhodl na vlastní kůži otestovat. Udělali jsme magický střih, na countdownu zbývá už jenom 36 hodin, první 14 hodin bylo samozřejmě jednoduchých, protože to je klasický den, kdy člověk prostě funguje. Jsem zvyklý mít rozhozený spánkový režim, jsem zvyklý nespat. Myslím si, že krizovka nastane mezi takovou tou 5. a 6. hodinou ranní, kdy už si to tělo fakt řekne o ten spánek. Velká krizovka. Bude zítřejší noc. Plán na dnešní noc je jasný. Čeká mě tady stříhání kliků. Ty už jste samozřejmě viděli, ty už jsou totiž pár dní na YouTube, takže je tady nahoře, najdete na kartě. Co s tebou, Péťo? Cože, řekni to všem, co jdeš dělat? Spinkat. Místo toho, abys tady seděl se mnou celou noc, mě podporoval v tom, abych neusínal, ty jdeš spát? To je píču. Samozřejmě, po celou dobu tohohle videa, lednička je nastokovaná energetiákama. Ten kofeinový intake v následujících 36 hodinách rozhodně předčí veškerý doktorský standardy. První den byl naprosto v pohodě, první noc bude relativně v pohodě, ale ty poslední hodiny, to bude tak zasraný peklo. Tak, Peťo, dobrou noc, krásně se vyspi. Dobrou. Tohle je historicky můj první vlogovací shot. Je to dobrý? To lidi, já jsem Agie a moc vám děkuju za 150 odběratelů, je to úplně úžasný. Čau. Čau, kámo. Jak se máš? Jak se máš? Dané, co děláš teďka? Víš, co jdu teďka dělat? Nevím. Jdu spát. To je píču. Máme 3 hodiny a 51 minut ráno a zatímco já tady něco už přes 3 hodiny stříhám, kluci nerušeně spí. A jestli si teďka říkáte, proč jsem řekl kluci, jakože v množném, znáte to, občas se z vašeho bytu prostě stane azylák. Já mám nápad, já jim pustím nějakou dobrou písničku. Kámo, na českém YouTube neexistuje větší banger. Dělej, zpívej text, zpívej! Generátor hlí klíče a pointy, tikety a trofeje a dokupuju kolinu. Kámo, to je Brawl Stars song, co si o ně myslíš? Mě to vylekalo. To spoustu lidí. Co máte v plánu ještě dneska? Spát. Super. Sice jsem byl docela hodnej, ale ten song byl to nejtvrdší, co jsem mohl vytáhnout. Hned povím P. Podávám další povinný hlášení z noci, máme teďka 6:03 hodině raní a jsem úplně fresh, jsem úplně v pohodě. Na time rozbývá něco málo pod 31 hodin, zrovna dělám thumbnail ke klikům. Takže jestli chceš mít 6 firm za 3 roky jako já, tak prostě nespi a místo toho pracuj. 6 firm za 3 roky. V té následující sekvenci už jsem se prakticky zbláznil a už se na mě začala dost podvisovat ta únava. Baby, hands up. Jo, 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 ta byla dobrá. Tady můžete vidět můj nadšený výraz z toho, že už jeden. Update po několika hodinách, máme 11 hodin a 17 minut. Přežil jsem úspěšně celou noc, jo. Slavno svatě, přísahám na mou duši, na psí uši. Pomohla mi v tom jedna plechovka, druhá plechovka a kafe k snídani, takže to asi lecos vysvětluje. Musíme vymyslet něco zajímavého venku, protože jinak doma usnu, že jo. Takže bych dal třeba kino, nějaký jídlo. Začínám cítit withdrawal z toho kofeinu, který opouští moje tělo. Není to dobrý. Věc, kterou jsem actually ještě nezdílel, je ta, že už jsem jednou zažil 2 noci bez spánku. Bylo to 2 roky zpátky, nebo 3 roky zpátky na Silvestra. Tu první noc jsem actually stříhal nějaký Brawl Stars video a už jsem nestihl jít spát. A tu další noc se slavil Silvestr, kdy jsem si naivně myslel, že se vyspím. Stala se z toho kalba uprostřed pole, někde daleko za Ostravou, v karavanu, kdy jsem nespal. A to ráno, po těch 2 neprospaných nocích, jsem měl actually halucinace. Právě jsme překonali Mark 24 zbývajících hodin po zbytek týhle challenge. Zatím jsme fakt točili úplný minimum. Jedeme teďka na Indickou a jelikož by asi nebylo úplně smart kvůli kognitivním funkcím, abych teďka řídil, tak jsme se rozhodli, že to necháme Petkolovi. Takže Petkol mě teďka veze mým luxusním autem. Je to 25 válec, zrychlení z 0 na 100 za 0,4 vteřiny a po posledním tuningu se auto vyšplhalo na neuvěřitelný 2640 koní. Co jsi to teďka udělal? No pro efekt, že? Vzácný záběr, teďka jsme tady potkali... To je fakt extrém. Hele, teďka jsme tady potkali starší paní. Moc vám děkujeme, že nás takhle natáčíte. My jsme Ogi Company. A... Na co, kluci? První odkaz v popisku. Že jo, Petře, řekni. Jo, první odkaz v popisku. Tady jsi krmil nutrie, ne? Já?
No já nevím, nebo bobry, nebo jak se to jmenuje, taky... Nutré, mají takový velký žlutý zuby hnusný. Neděli ostudu. Máte nejpeč? Kámo, my jsme jediný duo na YouTube, který to má twistnutý, protože Janek Rubeš má Honzíka, starý fotr má Honzíka, ale já jsem Honzík a já mám Petra, Petkola. Ale natáhl bych se, kámo. Já se tvářím, že všechno je dobrý, ale není to dobrý, jako. Actually přemýšlíme, že na Petkulův kanál začneme nahrávat všechny behind the scenes záběry. Tudíž přátelé, pokud ještě nemáte odběr u Petkola, určitě to napravte, právě vám tady vyjel nahoře na kartě. Už teď tam nějaký videa jsou a je to průser. Honzo, no, už si zase nedočkavej, vy. Už chceš knedlíček, že jo? Já udělám na čtvrtinky. No, čau Ondro. Hele, jdeš zítra do školy? Ne. Vidíš, to jsou krásné ženy tady v Plzni. Nádhera! Já jsem actually učinil strašně zajímavý oběd, protože čím ospalejší jsem, tím větší mám pocit, že jsem pod vlivem, jako třeba alkoholu. Víš, je to prostě takový ten pocit, kdy už jako začínáš být malinko dezorientovaný a takový jako ti věci nepřipadají úplně reálný a je to těžký popsat. Nám už tady na to s Honzíkem strašně zbíjají sliny. Dřív přičuchnu. Ta je dobrá, ta Honzíku, pojď, čuchni si, Honzíku. No, tak teda ta je fakt povatření. Mě vidět, že to dělají z dobrých suhovin. No jo, Honzíčkovi zase vyhládlo, on přijel až z Německa. No, jsem tady z Bayreuthu, jsem přijel dneska. Mango chicken a k tomu garlic naan, to je prostě, kámo, to je naprostá fantazie. Krásný letní den, já jsem dorazil k Petkolovi na byt. Petkol tady teďka není, takže na ní čekám. A tu dlouhou chvíli si samozřejmě musím nějak zpříjemnit, že jo? Konec týhle 50-hodinový challenge je zítra ve 13 hodin, přesně. Což znamená, že furt musím vydržet 21 hodin a 45 minut naživu, vzhůru. To nevadí, že jsi tam lezl. Co nás ještě dneska s Petkolem čeká je kino. Objednal jsem lístky na nějaký film. Jít dneska do kina je hodně riskantní, protože já mám jako obecně v kině tendenci usínat a za dnešních podmínek to bude o to větší challenge, ale přesně z toho důvodu tam jdeme. Koupil jsem lístky na Temná okna, měl by to být nějaký nový horor. Nevím, prostě jsem chtěl jít do kina. Přemýšleli jsme i, že bychom šli na pár pivíček, ale nevím, jestli alkohol je dobrý nápad, když se snažím neusnout. Nevím. Můžeš vyjít ze skříně. Ty seš teplej? Pochopil jsi to, ne? Jako coming out, chápeš to. Okay. Pane, identifikujte se. Jsem bílej. No musíš mi říct, já nejsem profi. Teď. Ale ne, ty nemůžeš. Kamu, já už jsem dlouho nedechal. 0-11? 0-11, no tak to jsem úplně dobrý, tak to nic. Mohli řídit to jo. Tak jo, tak já jdu. Tohle auto je specifický tím, že lidi nejdou otvírat dveře, takže buď se leze přes střechu. To je takhle. To je takovej ten jako způsob, když jako ctíte toho majitele toho vozu. A nebo k němu nemáte moc respekt. Za hodinu a půl máme kino a doteď to bylo dobrý, byl jsem mezi lidma, svítilo sluníčko, ale jak se stmívá. Myslím, vole, že si v píč, si myslím já. Fakt bych spinkal. Jedna věc, za kterou si hodně pevně stojím, je ta, že chci, aby všechny ty challenge, co točíme, byly legit. Kliky se daly jaký sfejkovat a nedal jsem je, víš co. A jestli nedám spánek, tak ho nedám prostě. V pohodě, přiznám to. Už jenom 17 hodin a 37 minut. Nespí, vole! Já nespím, já jsem se to zamyslel. OK, jedeme do kina. No, cíl je prostě 50 hodin, je to taková a jako osobní co výzva. Co potom za to dostanete, nebo jako... Budu nejlepší. Teoreticky jsem tady s váma teďka v práci. Jo, pakáte jako já, pakáte jako já. Tak, každý jinak, já nespím, vy řídíte. Já strašně usínám. Já teď nepropopáč. Kolik máme hodin? 7:30 ráno. Je 7 hodin a 30 minut ráno. Tak, zbývá ještě 13,5 hodin. Je to už fakt blbý. Takže předtím, než půjdeme na pivko, jsem se tady pro vás připravil unboxing Kinder Joy. Proč to dělají tak sofistikovaný? Tam je nějaká dětská pojistka. Je tam hračka? Jo. Yes. Kámo, co to je za hovno? Já jsem chtěl autíčko. Kámo, to je pro holky, to já nechci. To si ne. Má to návod, jo, má. Nevím, já tohle nechci. Jak uděláme další challenge? Týden jsem nemastil. Vezmu si, kolik věcí mě teďka ovlivňuje. Já jsem pod stropníma světlama, pod 150 tisíci letkama. Svítí mi mobil do ksichtu. Permanentně doplňuju prostě kofej. Fuj.
A v téhle části videa se stalo to, že jsem si popletl dva mikrofony, který jsem měl sebou a zapnutej jsem měl ten v kapse místo toho, který jsem měl připnutej na krku, takže to teďka bude znít na hovno. Sorry. Čau, já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska si otevřeme 158 megaboxů. Ve skutečnosti je 160 megaboxů. On má hlavu. Byla slyšet velká rána a Hurvinkova hlava se kutálela po zemi. Jeden z mužů se pokusil hlavu nasadit a poté všichni utekli. Ale to jsme si mohli zajít na jedno. Hodiny 21 minut ráno jsme dojeli domů. Odpočet ukazuje zbývajících 9,5 hodiny. To už není sice tak dlouhá doba, ale je to ta nejkritičtější doba a Petkol jde spát samozřejmě. Jedno je jistý, jestli selžu a teďka usnu, tak se do rána neprobudím, protože jsem předchozí noc nespal. Možnosti jsou dvě, buď tu challenge actually zvládnu a bude mě to stát hodně úsilí a hodně zvláštních praktik, který jsem si na dnešek ještě připravil, a nebo mě zbudí Petkol ráno s tím, že jsem challenge prohrál. Jo, tak dobrá. Vidíme se zítra. Dobrou Petkola. Mám krizovku jak svině. Tahle je rozhodně nejhorší zatím ze všech. Potřebuju se instantně probrat. Někdo volá, kámo. To je koko. To bude vypadat strašně naskriptovaně teďka. Zrovna jsem do kamery řekl, že zažívám největší krizi. 9 hodin a 3 minuty to jsou teďka přesně. Ty máš takový timer puštěný? Jo, já mám normálně timer, no. Takže teďka dáte like a odběr a přihlašte se člena. Takže jste to slyšeli, přátelé, pokud se vám video líbí, kopněte like, přihlašte odběr a nezapomeňte na členství, kterým strašně podpoříte tady ten kanál. Ty jsi fakt přišel jak spása, kámo. Já přísahám, že jsem zrovna řekl, to je jedna, už to nebudu vysvětlovat znova, kámo. Máme něco po pátý hodině. Vy si nevoláte běžně se svýma kámošima v 5 hodin ráno? Co to je za kámoše? Čas na sprchu. Pomoc. Vidíte to světlo? Jo. Svět se probouzí k životu. Kéž by tomu tak bylo i u mě. Zcela seriózně si myslím, že kdybych teďka na 10 vteřin zavřel oči, tak mi normálně nad hlavou takhle budou lítat zetka. Normálně jak kamo v simících. Je 7:15, což znamená, že Petkol si objednal vstávání až za 4 hodiny. Tady běží ten countdown. Já nevím, co budu další 4 hodiny dělat. Musím přijít s něčím, co mě probere. OK. To nepomohlo. Ne, já vůbec nemám chuť na jídlo, ale ani. Když se špatně vyspíte, jste unavení. Jo. Stažití. Ano. Den je předurčen ke katastrofě. Totálně. Spánková deprivace má tvář. Aha. Vaši tvář. Ale ne. Už si ode dneška budu tak strašně moc vážit spánku. Já se jdu podívat na Petkola, jak se má. Čistě jenom, protože on může. Kámo, ten se tak strašně má. Tohle prostě není fér. Proč on? Na tom balkoně by to bylo dobrý, kdyby nebylo třeba minus 10 stupňů, kámo, tady zmrznu. Dahoman, ty vole, toho ještě nemám. Jsme v samotném endgameu, 8. hodina raní. Fakt mě jako normálně bolí mít ještě otevřený víčka. Mít otevřený oči je fakt normálně bolest, kámo, to řeže. Ještě 2 hodiny a bude vstávat Petkol, pak už to bude dobrý. Vidíte, ještě furt zbývá hodně. Kámo. Já jsem se právě zbudil. Oh.
Já jsem 49 hodin bez spánku, kámo. Za hodinu a 5 minut mi to končí. Actually, tohle jsme připravili jenom na tuhle scénu, já nemůžu být v téhle poloze, kámo. Asi by bylo dobrý si teda říct, jak jsem se vůbec dostal do té 49. hodiny téhle challenge. Samozřejmě obrovským pomocníkem tady byl kofein, což mým hrubým propočtem vychází na nějakých 600 mg kofeinu. Pokud se podíváme, co stanovuje Evropský úřad pro bezpečnost potravin, tak ten stanovuje maximální bezpečnou denní dávku kofeinu na 400 mg na jeden den. Což znamená, že když si vezmeme, že tahle challenge opravdu běžela přes dva dny, tak jsem se ku podivu ani nedostal k nějakým nebezpečným hodnotám, co se týče příjmu. Moje oči byly poslední dva dny fakt takhle permanentně otevřený. Moje tělo nemohlo regenerovat, moje hlava se nemohla odpočinout, můj mozek se nemohl zutlumit na chviličku, takže jsem zažíval hodně zvláštní stavy. Když nad tím vlastně teď přemýšlím, tak si vůbec nepamatuju dnešní noc a nepamatuju si moc ani včerejšek. Ten hit, který nabrala moje krátkodobá paměť, je opravdu brutální. Co mě samotného teďka děsí úplně nejvíc, je to, že já nejsem ani zase tolik ospalej. Ono opravdu zase jsem naběhl do toho režimu toho dne. Svítí sluníčko, je hezky, je všechno tohle, to slyším ruch, slyším lidi. A já nejsem ospalej tak, jako jsem byl v tom posledním vstupu, který jste viděli v těch 8 ráno. Jsou to fakt ty vlny, o kterých jsem tady už několikrát mluvil. A my jsme to ani nestihli, ale screen ukazuje posledních 59 minut týhle challenge. Já fakt nemám nic připraveného, ale je jedna hodina a já jsem oficiálně strávil 50 hodin bez spánku, což za mě dělá challenge win na tady tu challenge pásku. Slyšíš to? Chtělo by to zakončit tohle video nějakou zajímavou aktivitou. Já vím přesně, co chci, aby jsme šli dělat, Peťo. Jak seš na tom s cyklistikou? Který jsem neosedal už pěkných pár let. Jeden z posledních momentů, kdy jsem seděl na tomhle kole, je zaznamenaný na YouTube. Ježišmarja, jsi daleko, že jede auto. To je jenom Ogi. Ogi, pojď nějaký dobrý tričky, jeď. Oh, damn! Pojď, běž na chodník. Proč jsem automaticky počítal s tím, že se kolo vyjede do auta? Samozřejmě bezpečnost především. Ne, reálně, jako nebuď zlej, prostě mi řekni doopravdicky, jak to vypadá. Nemám být zlej. Ne. Dobře. Takže jsme se vešli s kolem, tak jo, kluci, jedem. Momentálně jedu přes těch 50 hodin za zážitkem. Protože se chci projet na kole. To je fakt neuvěřitelný. Já už žiju z čistý vesmírný energie. A já, mě to je ukradený, kolik to poznám na omak. My cyklisti víme. Tak to. Tak a my se dáme do něčeho lepšího, přátelé. Tyhle krásný brejle mě ochrání nejenom před kontaktem s hmyzem, ale i s potenciálníma ženama. Jsi spadl řetěz? To si děláš prdu. Jedu. Když se něco nesnáším, tak jsou to řidiči aut. Já přeskočím na tu trávu tam. Koukej. Jak pro to loužík, okej. Čau kluci, čekal jsem tady na vás. Já bych mohl fakt do pár seřin usnout. Tady je válka gangů. Čum, to jsou další cyklo peoples. Chceš závod? Já bych tě porazil, kámo. Jo, chceš závod? Jo. Tak pojď 3, 2, 1 teď. Jako kutina! Proč to netočíme, kámo? Po neuvěřitelných 53 hodinách se challenge uchýlila ke konci. Úspěšně jsem ji splnil, mě už teďka nezbývá udělat nic jiného, než se konečně, kámo, zachumlat a beztrestně zavřít oči. Kámo, ty pičo. Na tohle jsem čekal dva plný dny.
My už jsme se i dopředu domluvili, v jaký čas mě ten kokot přijde probudit, protože chce na video. Koukejte, já jsem vzhůru.